Tak už to vypadá, že už tam nic nejede. No. Ještě se mrknu, jak to vypadá s tím naším nákladem. Dobrý, vypadá to, že jsme nic nestratili. Tak jedem. Jinak už bych chtěl zkusit zkušebně, dobrý obrat, bez nějaký ten chleba, protože ze zakázky máme pšenici. A já bych chtěl teda zkusit zavést pšenici do mlýna, nechat si udělat mouku, v obchodě nakoupit droždí, a plus voda, a to je vlastně všechno, co potřebujeme na výrobu toho chleba. Takže předpokládám, že v některém... A, slepičky jsou tady. Slepičky jsou tady, takže super. To teda proběhlo. V pořádku, v pohodě. Maruška z družstva nekecala. Tak... Teďka si dobře pamatuju, jestli jsou tady ty úly, nebo kde. No. Tady by někde podle mě líbit. Já si radši vystoupím, ať se tady pak zase nekroutím. Hore dole, tady ne, tady máme louku, tu budu potřebovat taky posekat. A udělat seno. Tady už nám roste slunečnice, no, už bude pomalu ke sklizni. Tady jsou nějaký, aha, chtěl ještě opravovat něco pro term, střešní krytina možná. Jo, tady jsou ty úly. Tak, takže slunečnice už krásně teda roste, no. A tady je co? Jo, tady máme ty sojové boby. Nějaký nízký, no. A ono taky je to plný plevele, vidím, že se o to moc nestarali. Dobře, no, tak koupili jsme to s tím, tak to nevadí. A já každopádně pak bych chtěl pořídit nějakou plečku a ten toho plevele se vždycky zbavit, a aby jsme ten výnos trošku vylepšili. Tak, já si tam teda najedu s traktorem, ať to nenosím v rukách přes celou část. Tak, já myslím, že takhle je to dobrý. No a teď jsem na to zvědavý, jestli to budu umět používat. Tak, action open 5. Ano, dobře. Tak, no. Si to tady odkurtnem. Hop. Už tady taky dělám akrobací. Tak, vezmeme včely. Se k ním teda dostaneme. Já jednu to zhodím takhle dolů a druhé vezmu takhle. No, jej, to jsem úplně nechtěl. Tak. A co s tím? A, to asi ne. Co už to tam je? A to je divné, že by nám to zůstalo. Zapnout R-kem. Čekaj, tak jak... Nebo I-čkem jako vyložit. No tak... Se přiznám, že teďka nevím. Tak až... Zavřem.
No, neřekl bych, že. A jo, kolonie včel jsou tam. Ale jenom 76%, tak to ještě. Náplň. Jo, tam ještě je v té bedně. A? Že by už? Jo, už je tam 100%. Dobře, a teďka tam musím hodit ty luštiny. Tak. Jasně, už se to tam skládá, super. Tak ještě jednou. Už tady lítají včeličky. Už tady lítají hezky. No. Tak. Tak to je pohodička. No, už jsou tady. Tak už se můžete holky činit. Tak. Se nezavírá. Tak, proto. No jo, tak jo, tak super. Teďka teda ty druhé. Jo. No a sem bych asi, jo jasně, sem si dáme ty bedinky, ještě s tím popojedem. Tak, takhle nějak, ještě si nenajdem do těch bobů, to by byla škoda. Op. To by byla škoda. Tak, no a tady někam dáme ty bedinky. No, pojď. A co je? No, dobrý. Už to jde. Hodím to někam sem, bych to viděl. No vlastně. Takže to asi nebude úplně tak jednoduché. No, můžem klidně dát takhle. Sem pak do těchto bedínek budeme plnit ty plástve s medem a přenášet do medomedu. Ten medomed taky dám někam sem. Ať to máme co nejblíž. Op, dobře. Tak. Já to tady potom ještě nějak uspořádám, až bude nějaká chvíle času. Vidím, že už je 7 hodin večer. Jsem chtěl stihnout ještě nějakou tu zakázku, minimálně tu jednu, co tam mám. Co tam mám přijatou a už to možná ani nestihnu do tmy. Tak. No.
to neskusíme vytočit. Jo, dobrý. Povedlo se. No, a teďka bude ještě úkol teda slepičkám dát pšenici. Já jsem původně měl v plánu koupit i cisternu, ale oni vodu nepotřebují, oni tady vodu mají přímo automaticky z trubek od vodovodu, takže to bude v pohodě. A já teda co ještě pořídím, tak pořídím si pak kolečka tady, jo, sakra, já nemám. Takhle, pořídím si kolečka a budu jim pak doplňovat stravu těma tím kolečkem. Tak, ním se konečně podařilo jakž takž najet do té dílny. Tak, a já si teda musím zvětšit vlečku, ale jenom takhle to bude stačit. Myslím, že oni nebudou potřebovat ty slepičky zas až tolik toho. Tak. No a teď teda zpátky. Jsem málem zramoval kombajn. Tak zpátky tady do sýpky a naplnit si. Tak co? To. Jasně, takže pšenice. Výborně. Tak, teďka si teda couvnem. No. Jsem teda zvědavý. Se to tady plní. Tak, to vypadá, že tady vlevo. Tak si tam zkusíme nějak najet. To bude zase výzva olympionika. Tak. Se blbě. No. Tak, teď už snad. Tak, jasně, to už je ono. Tak, šup tam s tím. Výborně. Tak, se na to podíváme, ano. Čistota 100%, zatím neměli čeho zašpinit, krmivo 100%, jo, pšenice, ječmen. Já ještě vám tady ukážu, teď jsme teda nějakou pšenici odebrali, ale je to teda pšenice ze zakázek, co jsme vyzískali, a pak tady mám ještě 3472 sojových bobů ze zakázek, takže tohle jsou všechno tedy naše aktuální zásoby. Tak jo, takže já mám doplněno, vlečku budu vyložit, protože budu potřebovat na ty zakázky, abych měl všem odvážet. Aha, no, tak píše to na stranu a pak to dává sem, no, ale nevadí. Nevadí, a já teda... Jo, já vlastně ještě to musím zase zvětšit, protože když budu jezdit na ty zakázky,
budu chtít to mít trošku větší, než to mám teď. Já se teda podívám, jak to mám s těma zakázkama. No, tady mám přijatou na poli 14, pole 14 je někde tady dole, jasně. Co tam sklízíme, něco hnědýho? Aha, ječmen, tak to je dobrý, ten taky ještě nemáme a pro slepičky bude dobrý. Tak jo, takže já se teďka vydám ještě teda na tuhleto brigádu, tu budu chtít tedy dosetnění ještě pořešit a my se uvidíme příští den a tam tedy už se budeme zabývat tady těmi našimi poli, už je máme v barvě pokročilejšího růstu, takže předpokládám, že zítra už budou ke sklizni. Musíme si taky pospíšit, aby nám to neuschlo. A pokud zbyde čas, tak bychom řešili ty prasátka, minimálně teda do toho vepřína, který je tady, tak bych se chtěl zajít podívat. To nebudeme mít daleko třeba tady z té sedmičky, ale jestli je budeme hned ještě pořizovat, to se uvidí. Teďka bude priorita sklizeň těchto našich tří polí. No a protože nehrajeme sezónní mod, tak samozřejmě okamžitě kultivace nebo orba podle toho, co bude potřeba a opět osít, ať se nám to tady pěkně točí a vyděláváme. No a až tohle bude mít hotovo a bude chvilka času, tak se podíváme na ten chleba a uvidíme, co dál. No, práce je hodně, plány velké, takže uvidíme se zítřejším dnem. Zatím čau.